ukončit. Můžete zavírat. Už si všiml? Ano, výborně. Se začíná trošku uklidňovat. A stejně mu ty nohy jedou. Aspoň ty nohy. Ah, vydrží. Jestli na něčem letí, tak vydrží. Normálně by to nedělal, ten je úplně mimo. No jasný, už to jede, výborně. Ano, pravá noha jako Karel Gott, super.